těchto skiareálech prostě musíte vědět. Čau, já jsem Vojtěch a dneska vám ukážu těchto 7 malých lyžařských středisek, které jsou docela zajímavé. Tak dejte odběr, like a dokoukejte to až do konce, protože to opravdu stojí za to. První ski areál se nachází v Petříkově a jmenuje se Zechota. Nacházejí se zde dva vleky EPV 300. Jeden má jiný typ podpěr, než bývá normálně, a druhý je v konfiguraci jako lano pro děti. A k mému udivu asi i funguje. Ono na konci minulého roku se na mapách CZ objevilo Street View a nejsou tam navěšené pomy. No a když jsem tam natáčel já, tak byly. Provoz takového areálu ale samozřejmě závisí na sněhových podmínkách, protože tady zasněžování fakt nebude. No takže letos toho lyžování moc nebylo. A vleky byly postaveny podle štítků v roce 1995. No a asi si říkáte, jak se takový malý areál vůbec může uživit. No a popravdě se na to ptám taky. Osobně si ale myslím, že je to takové to vyblbnutí po práci nebo po škole. Prostě zajedete si kousek za barák na 2 hodiny za pár korun. A nebo pro děti, co se teprve učí. Tento areál na mě působí docela dobře, jen by to chtělo nějaké webovky. Nemají totiž ani ty, ani Facebook, ani nic jiného. Než budeme pokračovat, tak zapněte odběr a hlavně dokoukejte video až do konce, protože tam bude areál, na který si dávejte raději pozor. Tak nějak jsem zapomněl zmínit, že dnešní video se bude dost točit kolem EPVček. Pokračujeme do Jonas Parku Ostružná. Mají zde 2 vleky EPV 300, lano, pás a kolotoč. Velké vleky, vedoucí hned vedle sebe, mají zhruba 330 metrů, 70 metrů převýšení a byly postaveny v roce 1985. U těchto staříků by to samozřejmě bez úprav nešlo, a tak již dlouhou dobu zpátky byly vyměněny některé podpěry za tyhle kulaté a taky některé kladky, protože tyhle rozhodně původní nejsou. Jednu dobu se také plánovala výstavba dvojsedačkové lanovky a taky jsem ještě zapomněl dodat, že místo pásu dříve vedl vlek TLV. Připočteme dětský park se Sunkid vybavením a máme dost zajímavé lyžařské středisko. Ono to zní, že mi zaplatili, ale na to, že je to takhle malý areál ještě v blízkosti Bonnery, je docela dost dobrý. Abych nekecal jen o EPVčkách, tak tady máme i něco jiného. Tím je ski areál Ostružná řetězárna. V roce 1975 tady začala výstavba trochu zvláštního kotvového vleku. Buď byl totiž smontovaný z transporty VL500 a několika jiných vleků, a nebo prostě použili pár dílů originálních a zbytek dodělali sami. Stanice a původní kotvy jsou transportácké a sloupy se mi nepodařilo identifikovat. Osobně se mi areál docela líbí, jen je tu trochu krkolomný dojezd. No však se koukejte. Ty vole, kámo, fakt jestli tu spadnu, tak pořídí dojedu až k hotelu. Jo, představte si to jít jako po namrzlé střeše. To si myslím, že úplně nejlepší srovnání. Ale žiju. Mají taky pěkné webovky a Facebook. Jedná se o spolek alpského lyžování, který si prostě před pár lety postavil svůj vlek a provozuje ho dodnes. No a vzhledem k tomu, že jsem o něm ještě všechno nezmínil, tak teda. Typově je to transporta VL500, má délku 485 metrů s převýšením 95 a přepravní kapacitu 686 osob za hodinu. Rychlost je klasických 2,5 metrů za sekundu, nahoru pojedete něco málo přes 3 minuty a projedete kolem 6 podpěr. Sjezdovku zde upravuje tato sice stará, ale hodně fotogenická piston bully. Pokračujeme. Ještě bych se naposledy vrátil k těm EPVčkám. Fakt naposledy, pak ukážu něco zajímavějšího. Tenhle ski areál se jmenuje Ramzova pod Klínem a mají tady doslova jenom ty EPVčka. Začneme třeba tímto. Jak jsem říkal, jedná se o vlek EPV 300 a je jako jediný v provozu schopném stavu. Neznám rok výroby, ale dalo by se předpokládat, že ho postavili ve stejném roce jako druhý vlek. A to bylo v roce 1987. Jeho délka je 500 metrů, převýšení 70, má 13 slou.
sloupu a je to prostě EPVčko, nevím, co tu chceme řešit. A ani nevím, jestli byl letos provozu. Poslední změna na webu byla provedena v roce 2020 a od té doby nic, ale byly na něm navěšené pomy, tak je docela možné, že to zapnout chtěli. Druhý vlek má délku 400 metrů, převýšení 60 a byl tedy postaven v roce 1987. Má 10 podpěr a jedna je takhle šíleně zlomená. Jestli se na tohle video kouká někdo z areálu, opravdu by mě zajímalo, jak jste to dokázali. Vždyť je to obrovský kus železa. A tuhle krásně zarostlou horní stanici. Hele, myslím si, že se všichni shodneme na tom, že tenhle vlek v životě nepojede. A nakonec tady máme tohle lano. Opět EPV 300, s délkou tentokrát 120 metrů, převýšení tak nějak zhruba nic a opět nefunkční. No což. O úpravu sezdovek se tady starají tyto rolby od Piston Bully a na webu ještě psali něco o novém vleku. Tak uvidíme, jestli se ho dočkáme, ale já tomu moc nevěřím. V tomhle areálu jsem se docela dost nachodil, za to si zasloužím váš like a odběr, ne? Tak ho dej. A teď ten největší areál. Nebo rovnou tři? Vleky v Petříkově jsou rozděleny na několik areálů, ale já je ukážu najednou. Mají taky dost bohatou historii, co se týče starých vleků. Tak začneme rovnou těmi. Vedle stávajícího vleku se dříve nacházel vlek, nejspíše typu BLV2. Měl 330 metrů, 80 metrů převýšení a demontovali ho v roce 2020. Ale ani rok výroby, ani žádné další informace se bohužel nedozvíme. A ještě druhý neexistující vlek. A tady opět netuším, co to je. Můj tip je, že je to zase nějaká smíchaná transporta ještě s něčím, ale jistě vám to opravdu neřeknu. Měl 540 metrů dlouhou trasu, 150 metrů převýšení a demontovali ho nejspíše taky v roce 2020. A teď už existující vleky. Například tohle Lego. Je to Tatra Lift a Tatra Poma P v jednom. Údajně je to repasovaný vlek od někud jinu. Rok výstavby s jistotou také nevím, protože štítky zase zmizely. Ale dávalo by smysl, že ho postavili někdy, když demontovali BLV hned vedle. Tudíž v roce 2020. Má 290 metrů, 60 metrů převýšení a je to jako dětský vlek. A teď vleky od Michálka. Začneme dvojkotvou Ostružník. Jak jsem říkal, jedná se o kotvu od firmy Michálek Chrudim s typovým označením Double Max. A tady ani nemusím nic typovat, protože tam bylo všechno napsané. Takže, délka 646 metrů, převýšení 153 metrů, postavili ho v roce 2005, přepravní kapacita je 1200 osob za hodinu a další údaje číst nebudu. Pokud to někoho zajímá, tady je fotka. A pro změnu ještě jeden Michálek. Tohle je vlek s názvem Velký, ale zde se už neližuje. Vlek tahá Bobby. A je to opět Double Max, ale místo kotev tady mají tyhle háky. Má 650 metrů, převýšení je 170 metrů a v roce 2002 údajně nahradil dvojkotvovou transportu. Jdeme na to nejzajímavější. Tohle je kotva Relax od firmy Doppelmayr. Je 450 metrů dlouhá, má 100 metrové převýšení a byla postavena nejspíš někdy kolem roku 2005. Tady opět absolutně netuším, protože štítky jsem žádné nenašel a areál nemá ani webovky. Musím ale říct, že je to jeden z nejhezčích vleků u nás. Jo, mám rád Doply. No a nakonec brana. Upřímně jsem si nebyl jistý, jestli tohle do videa dávat, ale dám to sem, ať vidíte, že i mně se občas někde nelíbí. Dříve zde byly tři vleky typu EPV 300, z čehož jeden nahradili lanovkou. A je to jedna z nejkratších lanovek v Česku. Má pouhých 347 metrů a převýšení 88. 5 podpěr, 50 sedaček a v roce 2004 ji dovezli z Nizozemska. No ale tady problém není. Sranda začíná, když je fronta dlouhá na 20 minut a přestanou fungovat dva turnikety. Jo, to je opravdu super. Do toho připočtěte dost nepříjemný personál a to je taky důvod, proč mám jen pár záběrů. Operátoři lanovky mi na dotaz, jestli si můžu natočit pár záběrů, odpověděli, no řekněme ne úplně hezkým slovníkem, že opravdu ne. A moc lepší to není ani na pokladně, když vracíte skipas. Tuhle zkušenost pak nezachránili ani úpravou sezdovek. Hele, já na ně nechci nějak plivat, ale musím říct, že tohle opravdu nebylo fajn lyžování a místo toho bych si raději znova zajel do Jonas Parku Ostružné, i když nemají lanovku. Údajně v brané plánují
výstavbu nové 400 odpojitelky s bublinou, takže až bude, klidně se tam zajdu znovu podívat a případně doporučím. Teď bych tam ale znova opravdu nejel. A tak jsme na konci. Tohle bylo 7 areálů, o kterých byste měli určitě vědět. Já vám už jenom poděkuji za zhlédnutí videa a tady mi dejte odběr a tady je video, které by se vám taky mohlo líbit. Tak kam to bude příště? Čau. We'll be right back.